Dobře, děkuju. A pokud jste chtěl zároveň, jak jste se hlásil, položit nějaký dotaz, tak bych využil toho, že jste u mikrofonu. Děkuju. Já bych chtěl stejně jako několik předcházejících tazatelů upozornit za obor větrné energetiky. Četli jsme návrh zákona na podporu obnovitelných zdrojů a vidíme tam jako velmi rizikové pro náš obor právě to, že potěšující byla informace, že se nebude retroaktivně vlastně vztahovat na již fungující obory, fungující projekty, ale samozřejmě velké nebezpečí je žádná pevná výkupní cena, ale pouze hodinově obchodovatelný pružný tarif. Tak to pro větrnou energetiku znamená velké samozřejmě ohrožení až likvidační pro další záměry. Takže bych se chtěl zeptat, jak tohle vidí navrhovatel. A možná částečně jste odpověděl, a ta odpověď zazní i teď, že se to vlastně dozvíme v dalších dokumentech navazující na zákon. Tak to je potřeba posuzovat komplexně určitě a nemůžeme se spoléhat na to, že do půl roku nebo do roku po přijetí zákona někdo vymyslí nějakou dobrou metodiku nebo směrnici nebo vyhlášku. A ještě poznámka, že si myslíme, že by návrh na podporu obnovitelných zdrojů měl být určitě minimálně s asociacemi, které zastupují ty obnovitelné zdroje, být konzultován, což k tomu nedošlo. Co se týká větrné energetiky, tak je pravda, že v novém zákoně bude podpora formou hodinového zeleného bonusu. Na druhou stranu jsem zmínil, že u zelených bonusů dochází v novém zákoně k té změně, že budou podporovány po celou dobu životnosti výrobny, což v současném zákoně není. Takže koncepce v zákoně je taková, že větrné elektrárny by měly být podporovány touto formou. To mně připadá jako nedostatečná odpověď, ale asi bychom tady rozpoutali velkou diskuzi. Další návrh je, že by nebyl garantován výkup veškeré té energie vyrobené z větrných elektráren. Ten systém nový bude takový, že elektrická energie bude normálně obchodovatelná na trhu s tím, že vykupující bude hradit výrobci elektřiny tržní cenu a ten rozdíl mezi výkupní cenou a tržní cenou potom bude hrazen operátorem trhu. Čili poprosím tuto problematiku k větrné energetice, jestli bychom mohli dál nechat, pokud nemáte ještě nějaký zásadní dotaz k tomu návrhu zákona, že bychom to nechali na ten třetí blok po tom vašem příspěvku. Je to hodně zásadní, ale mám strach, že tady pan Jirásek už možná nebude. Dobře, tak poprosím velmi krátký dotaz teda v tom případě. Nestálo by za to se nad těmi návrhy vlastně Ministerstva průmyslu a obchodu potkat a prodiskutovat je? Zákonu procházelo relativně široké připomínkové řízení. My připomínky i za vaši vlastně asociaci k dispozici myslím, že máme. A pokud byste měl tedy ještě jiné další návrhy, nebo byste chtěl vlastně upozornit na ty nejdůležitější věci, tak samozřejmě není problém, abyste mi tyto záležitosti poslal na ten kontakt, který je uveden na konci mojí přednášky. My jsme ty připomínky poslali, to je pravda, vy jste je přijali, to je pravda, ale nezohlednili jste je v těch změnách zákona, takže to je házení hrachu na zeď. Pošlete ty připomínky a zkusíme ještě prodiskutovat. Takže děkuji za Já vás beru za slovo. Příslib. A dále tedy se hlásil tady kolega vpravo a pak tamhle byly dvě zvednuté ruce. Ano, jste hned další na řadě. Ekovat. Já jsem se chtěl zeptat, mě tam docela zaráží těch 10% na biopaliva nebo biosložky. Já mám takový nepříjemný pocit za poslední rok, že je to možná zbytečně moc, jak tady zazněla ta předposlední otázka po té efektivitě, tak to je přesně to, co se dá říct u těch biopaliv, že zatímco třeba solární fotovoltaická elektrárna má dobu energetické návratnosti 2 až 4 roky a ty nejmodernější tenkovestí se dostávají k jednomu roku, tu větrnou platilo něco podobného. Já mám takový pocit,
že nejméně účelné využívání biomasy je právě ten přídavek biosložky do paliv, zvlášť ve světě, kde potraviny budou čím dál tím dražší a kdy takovéto pěstování řepky je z hlediska zemědělského docela problematické. Takže spíš se chci zeptat, jestli těch 10% je opravdu reálných, nebo jestli už jste nějaký přehodnotili ty zkušenosti z těch posledních, řekněme, 2 let. Mně to přijde docela dost prostě. Mně osobně 10% v roce 2020 v dopravě přijde relativně taky vysoké, nicméně Evropská komise přijmula toto číslo, ve směrnici je a my máme povinnost to nějakým způsobem naplnit. Ten rozdělení těch obnovitelných zdrojů v dopravě bylo vidět, no pak si můžete podívat na tu tabulku, kterou jsem prezentoval. Myslím si, že v případě České republiky je to skoro až na hraně, aby jsme toho dosáhli, s tím úplně souhlasím. Jsem ze Skansky a měl bych 3 připomínky k diskusi a 1 dotaz. K té politice, jak se tady ptal pán z té banky, je to čistě politický milivy v Česku a trošičku vazbami na tu spackanou privatizaci. Pokud jde o tu klasickou versus obnovitelnou energetiku, není pravda, že ta klasická energetika je efektivnější. Spočtěte si, to skutečně není. A ta obnovitelná, až bude mít takový čas, jako měla ta klasická, tak ji zdaleka převýší. A už dnes to někde platí. Zatím to platí jen finančně, protože ta zařízení už jsou dávno a dávno hotová a vychytaná. Třetí, k tomu, k té diskusi, k návrhu toho ministerstva na ten akční plán. Proč nevzít příklad velice úspěšné země Německa a postavit i ty české podobně na nich? Prostě téměř je obsah. A dotaz. To se skutečně i po roce 15 bude dál v českých elektrárnách a v těch nesmyslných maličkých kondenzačních a odběrových elektrárničkách na biomasu spalovat ta biomasa, která jinde bude chybět, a bude se tomu dále poskytovat ta podpora? První dotaz, nebo první odpověď, obsah to vlastně tak, jak se to dělá v Německu, to se mi nezdá příliš šťastné, protože my tady máme svoje podmínky, musíme to namodelovat na naše prostředí. Co se týká biomasy v elektrárnách, tak tam vidíte, že je snaha tuto podporu vlastně postupně zrušit, a v případě, že elektřina nebude vyrobená z vysokoučinné kombinované výroby po roce 2015, její podpora skončí. Čili skončí podpora spalování biomasy v kondenzačních elektrárnách. Já bych se ještě krátce dovolil reagovat na ty dvě poznámky pana Bláhy ze Skansky. My si myslíme, že nápad inspirovat se v německém systému podpory je rozumný a docela nás mrzí, že to ministerstvo průmyslového obchodu nedělá. Například co se týče fotovoltaiky, v Německo připravilo novelu, která snižuje výkupní ceny u fotovoltaiky daleko dříve. Tamní úředníci sledovali ten nárůst fotovoltaiky a byli na to připraveni. Kdyby naše úřady, a nerad bych to házal tedy jenom pouze na ministerstvo průmyslu a obchodu, ale také energetický regulační úřad, kdyby tu novelu připravili také dříve, asi by se nestala taková bouře, kterou Česká republika ve fotovoltaice v současné době zažívá. A ještě si krátce dovolím reagovat na ty otázky směřující k efektivitě obnovitelných zdrojů. Ty všechny koncepce, které tady zmiňujeme, samozřejmě pro počty respektují. Díky. Pavlína Voláková, Žlutická teplárenská. My jsme provozovateli centrální výtopny na spalování biomasy. Já navážu na pana Bláhu předtím a zeptám se vás na tu minimální účinnost u těch provozů, které využívají biomasu. Jako chtěl, abyste ode mě slyšet teďka číslo minimální účinnosti, tak to samozřejmě ode mě neuslyšíte. Bude to řešit nová prováděcí vyhláška a práce na této prováděcí vyhlášce a dohoda nad těmito čísly začne v lednu 2011. Dobře, děkuju.
vystoupil a pak se hlásil. Prosím vás pěkně, současné výrobny, které pracují podle zákona číslo 180, tak čerpají podporu buď podle zeleného bonusu nebo podle povinného výkupu. Nový zákon, nová novela říká, že budou pokračovat podle toho zákona, podle kterého byly uvedeny do provozu. Ano, je to v pořádku, novela ten současný zákon zrušuje, to znamená, že i my, když si ponecháme povinné výkupy, tak nový zákon říká, že při povinném výkupu může nastat stav, kdy budeme zpětně podporu vracet zpátky povinně vykupujícímu, to je jedna věc. A druhá věc, zelený bonus, ano, zelený bonus bude zachován, ovšem nový zákon říká, zelené bonusy už jsou tři. A který z těch zelených bonusů vám ten nový zákon té současné výrobně dovolí použít, to už nikdo neříká. A teď prosím vás otázku. Evropské směrnice říkají minimální možné procenta podílu obnovitelných zdrojů na spotřebě. A ta politika těch směrnic je taková, že je to minimum a Evropská unie říká, chceme víc, chceme nad to minimum. Proč? Ptám se, proč náš akční plán a vaše ministerstvo říká, tyto procenta jsou stropy, jsou maxima, po jejich dosažení nebudeme poskytovat podporu, ba co více, my nebudeme dovolovat, umožňovat připojení nových výroben do sítí a nebudeme jim tímto umožňovat soutěžit s ostatními výrobci, byť třeba jenom v silové elektřině, za kterou vyrábí klasické konvenční elektrárny. Ptám se, proč je tento náhled našeho ministerstva? Směrnice stanoví určitá závazná čísla, jak jste viděl, tak my jsme mírně nad těmato čísly, sice mírně asi o 0,5%. A dále z prezentace vyplývá, že ten akční plán se bude novelizovat minimálně jednou za 2 roky a budou se tam moci promítnout vlivy a trendy, které prostě na trhu se budou dít. Čili bude probíhat v podstatě pravidelná a průběžná změna, kde se budou zohledňovat ty projekty a hlavně se to týká biomasy, kde vlastně bude potřeba sledovat ty projekty, které jsou připravované a u některých máme podezření, že k realizace nedojde, čili tyto záležitosti potom budou moci být nahrazeny jinými zdroji. Krátkou reakci k Národnímu akčnímu plánu České republiky. Ona k tomu bude věnována prezentace v druhém bloku od Petra Holuba. Já si dovolím jenom krátký komentář. My si myslíme, že bychom se neměli soustředit jenom k horizontu roku 2020, ale v obnovitelných zdrojích se musíme dívat dál na širší perspektivy obnovitelných zdrojů, tak aby se Česká republika postupně přestávala stát fosilním skanzenem Evropy. Díky.